Jaroslav Seifert, Hora Říp. Viděl jsem hory plné ledu, však zpívat o nich nedovedu. Jiskřily dálky nad hlavami, jak bledě modré drahokamy. Jímala závrať při pohledu, zpívat však o nich nedovedu. Když ale vidím na obzoru, uprostřed kraje nízkou horu, na nebi mráček běloskvoucí, přestane srdce chvíli tlouci. Oblaka letí v klasech zralých a koně dupou pomaštalých. V panácích jsou už všude snopy a svatý Jiří zvedá kopí, aby jej vrazil ve chřtán dračí a motýl spěchá po bodláčí. A jako krůpěj na prstenu třpití se drobná kvít karmenu. Tu nemohu se vynadívat a všechno ve mně začne zpívat. Zpívat i plakat, maminko má, jak je to hezké u nás doma.